zastupitelstva městského obvodu Plzeň. Pane Štelce, představuji vám přítomné Slovence, pana Vladimíra Černého a paní Ujanu Igorivnu z Vlastoveckou, kteří požádali úřad městského obvodu Plzeň 3 o uzavření manželství. Svědčit tím budou pan Andrej Kocinec a slečna Tereza Kastilová. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Černý Černá. Prohlásili, že jim není známa žádná okolnost, která by bránila uzavření manželství, že znají navzájem svůj zdravotní stav, zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucích bydlení a nutné zajištění rodiny po uzavření manželství. Splnili tedy všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství. Žádám vás proto, abyste přijala jejich souhlas s uzavřením manželství. Vážení snoubenci, srdečně vás vítám v úřadní síni starobylé plzeňské radnice. Vítám vás zde u zástupce úřadu městského obvodu Plzeň 3. Jsem pověřen přijmout od vás slavnostní prohlášení, kterým vyjádříte svůj souhlas s uzavřením vašeho manželství. Vítám zde vaše nejbližší přátelé a ostatní hosty, kteří se stávají tímto okamžikem svědky vašeho projevu svobodné vůle a zároveň velmi důležité v vašem životě. Dnešním dnem se chystáte vstoupit do manželství. A to zajisté o zralé úvaze, které vás nepochybně přivedla vzájemná náklonnost a láska. Jistě si uvědomujete, že právě na tom je založeno štěstí, spokojenost a pohoda manželství. Ale mnohdy je třeba přidat i velkou dávku velkorysosti. Pokud někdy v budoucnu budete nuceni řešit svoje nějaké nepříjemnosti, které vás ostatně mohou potkat, vyvarujte se ukvapených rozhodnutí, malicherných sporů a hlavně zlých slov. Vzpomeňte si na dnešní den a řešte své problémy s trpělivostí, tolerancí a s pochopením pro práci a starosti svého životního partnera. Budete jistě jeden druhého životního porodu. Jako manželé budete mít stejná práva, ale stejné povinnosti. O všech záležitostech své rodiny budete rozhodovat vždy společně. Nebudete tedy nadřazeni na druhému, ani ve věcech majetkových, ani ve věcech osobních. Při oboustranné dobré vůli a vzájemném pěstování vašich vztahů dosáhnete jistě trvalého štěstí hodně přes život. Nešťastně překonáte všechny překážky, které vám život postaví cestu. Přeji vám, aby vaše manželství bylo šťastné a spokojené. Prosím přítomné hosty, aby povstali. A nyní dovolte, abych od vás přijal souhlas s uzavřením vašeho manželství. Táži se vás, pane ženich, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou. Ano. Táži se vás, paní nevěsto, zda skutečně dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené.
Pojďte do fronty. Do fronty. Schovej si ten telefon. No ty bavíme, pěkně se nás podělal, my jsme tě vyčapili. Je mi to jasný. Pak mi řekneš od koho. To tě neřeknu, to se potřebám. Tak špatně dopadneš. Tohle se ještě podám. Už se moc těšíme. Gratuluju. Už mi vyhrožoval, kdo mu to... Co? Kdo ti to napráskal, já si tě podám. Já jsem řekl, že mu nic neřeknu. Necháme samotný. Já jsem si ji natočil. Vlastně to říká, dostropíme nějakou výtržnost. A já říkám, pošli tam Láďo, otočili jsme se na tebe a říkáme, ten už si natoč. Láďo, tak nenápadně, já vím, že tě tady zajímá ten brizol.